Takže zdravím dámy a pánové, vítejte u nového videa. Dneska trolíme na serveru Snow RP a jinak mám zapůjčenou licenci od Noblemod. Takže kupujte od něj a vezmeme si třeba tady tohle stovkový zajímavé auto, takže se samozřejmě hned opravíme. A budeme v dnešním videu rozdávat peníze a budeme samozřejmě trolit, což je naše denní čino. Takže tady Fildix. Mám dotaz. Šefe? Chceš nějaký peníze? Jo, kámo, prosím. Můžeš pozdravit do videa? Můžu, no. Noble mod is best cheap. Já, počkej. Jik? Ha? To ani moc. Tady. Nemáš nějaký miliardy? Nemám. Udělal to, co jsem chtěl. Takže je to skvělý. A tak. Co je, vole? Chceš nějaký prachy? Jo, kámo, dělej, prosím. Tak, si. Ale něco řekneš do videa, okej? Jo, řeknu ti úplně všechno, kámo. Noble mod is best reseller. Jo, jasný, Noble mod is the best reseller, jasný. Okej. Okay. Co kolik to je? 500 litrů. Hej, počkej, zavez si autoshopu a gunu shopu, vole. Okay. Autoškolu nepotřebuješ. To vím, pičo, počkej. Hej, zavez mě, vole. Tak já ti dám gunu, já ti dám gunu, srát to. Dej mi všechno, kámo. Krupy pojedeš, jak svým vlastně. Prý nejde. Pojď peremko, vole. Jo. Hej, bro. Hej, už jdu vykropit. Počkej, chceš prachy? Jo. A pozor, řekneš větu do videa? OK, jakou? Počkej, já jsem tady. Řekni, Noble Mods is best reseller. Noble Mods is best reseller. Tak pojď. Dík. 400. Okay. Dík moc. Jo, chceš můj YouTube? Dáš odběr? Cože? Dáš tak odběr, máš to v chatu. Čus. OK. Hej, čus, borci, chcete prachy? Jo, dej mi. Ale řekněte něco do videa. Vlastně, co mám říct? Noble moc is best. Co mám povídat? Is best? Noble moc is best. Noble mod is best. Díky chlapáku, díky. Binga. Dělej, kropíme, dělej. Jo, kolo minus. A dělej kámo, tak krop, vole, že ty, vyhodně tady u tý pětemky. Vyhodně tady kámo, díky, čau, hodně štěstí. Jo, aha. Nechtěl jsem. Chápu tě. Vystup si. Vystup si. Dělej, vystup si! Píči, mě to nejde. Nevím, kurva. Pičo. Prostě neumíš stát? Nevidím. Já ti nevidím, ty čuráku jeden, vole, vymrdanej. Aby si vybouchl zmrdanej. Pičo, vezmeš mi něco, ty mrtko, a dostáváš. Co je? Co tu stojí? Sedíš? Zvedni si ruce. Ne. Však to seš ty, Noble Mods. Jaj. Jsi mi dával prachy. Jaj, já už vím. Hej, to? Nemáš nějakou dlouhou? Nemám nic. Já? Hej, jinak tamhle to pédeško, jestli chceš, tak můžeš pokropit hrozně brečí. Kde? Napravo, ode mě. Tak už jsem ho vykropil. The fuck? Pojď se podívat, pojď se polutit. Já jdu polutit. Ale je tam developer, krteček je ten vpravo. Jeden je v autě. Pro pár 2, zanechte odběr a dejte like, čus.